lidem. Tak jo, tak já se toho teda ujmu, když tak teda. Vážený pane oddálející, představuji vám snoubence, kteří požádali se a předstupují před vás, aby společně souhlasným projevem vůle uzavřeli manželství podle občanského zákona. Jsou jimi ženich pan Ondřej Pospíšil a nevěsta slečna Marie Nů. Snoubenci dle občanského zákona uvádí, že jim nejsou známy žádné překážky, které by jim bránily uzavřít manželství a že znají navzájem svůj zdravotní stav. Dále uvádějí, že zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, budoucího bydlení i hmotného zajištění rodiny po uzavření manželství. Snoubenci prohlašují, že budou po sňatku užívat společné příjmení podle manželů Pospíšil, Pospíšilé. Svědky tohoto slavnostního obřadu jsou pan Jakub Nový a Šárka Svobodová. Omlouvám se, Svobodu. Vážený pane oddávající, snoubenci splňují všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství. Proto vás žádám, abyste jménem městského úřadu Děčín přijal i souhlasné prohlášení. Vážení svatební hosté, vážení snoubenci, Marie a Ondřej, je pro mě ctí, že mohu být oddávajícím právě na vaší svatbě. Rozhodli jste se kráčet společnou cestou životem, neboť jste se přesvědčili o své vzájemné lásce. Vaše štěstí bude záviset na trvalosti citů, které k sobě chováte. Budete se mít rádi, když si za všech okolností budete vážit jeden druhého,
když váš vztah bude naplněn pochopením, porozuměním a pozorností. Jeden druhému svěřujete svůj život, své štěstí a budoucnost. Láska, úcta a důvěra nejsou vždy pevným základem rodiny a domova. A pravidla fair play, která jsou základem sportu, je dobré udržovat i v manželství. Ve společném životě se podporujte, hledejte cesty pochopení, protože i vás čekají oběti a kompromisy. Přijdou problémy, které musíte překonat, a právě tam se projeví pevnost vašeho vztahu. Majko a Ondro, znáte dobře jeden druhého a to, že jste se rozhodli spojit dnes své životy a také síly svědčí o tom, že vaše láska je opravdová. Spolu budete silnější, spolu také budete intenzivněji prožívat chvíle štěstí. Slavný spisovatel Franz Kafka vyjádřil lapidárně, ale výstižně a také s obdivem vážnost a důležitost rozhodnutí, které dnes spečetíte s svatebním slibem, když pravil. Vstoupit do manželství, založit rodinu, přijmout všechny děti, které přijdou a zachovat je na tomto nejistém světě a bude-li to možné je trochu vést, tak to je podle mého přesvědčení nejzazší meta, když může člověk vůbec dosáhnout. Vážení snoubenci Maria a Ondřej, velký dík také patří vašim rodičům a blízkým za to, že vás provedli životem a byli s vámi pokaždé, kdy to bylo zapotřebí. Jejich největší odměnou bude vaše šťastná, zdravá a krásná rodina. Vážení snoubenci, nyní vás oba prosím, abyste svůj vztah spečetili vzájemně složeným manželským slibem. Milý Ondro, slibuji, že se budu snažit být jako ty. Budu se snažit mít radost ze všeho, co dělám. Budu se snažit tě podporovat ve všem, ať je to sebe větší blbost. Budu ti chodit naproti na tramvaj a budu se na tebe těšit. Budeme spolu pořád tak strašně dětinský. A ještě se s tebou rozdílím o poslední kousek piva. To se mi na tobě líbí a proto se budu snažit být jako ty. Milá Majko. Budu se snažit být jako ty. A budu se snažit být jako ty. Takže